Dnes jsme pokračovali ve výjezdech na území Prahy. Byli jsme v městské části Praha 18 Letňany, kde perspektivně má být postaveno až 40 000 bytů. No, škoda, že stávající vláda nepokračovala v tom mém projektu administrativní čtvrti, nebo že by tam byli postavili nemocnici, všechno, co je na Bulovce a na Královských Vinohradech, že by přestěhovali do Fungl nové nemocnice do této části Prahy. No a viděli jsme krásnou tělocvičnu v základní škole, potom jsme viděli Centrum zdraví, který postaví, no a další projekty. Potom jsme se přemístili na Prahu 14, kde mají projekt velké nové školy, ale bohužel neumí sehnat dotace. My za to školství ani financí za našich časů jsme dávali miliardy a miliardy, celkem to bylo 26 miliard do rozšíření kapacit základních škol, mateřských škol a tělocvičen, tak to bohužel skončilo. Samozřejmě jsme navštívili Prahu 13, kde skutečně vyrostlo téměř nové město. Strašně zajímavá návštěva. Stavějí to vlastně jako takové nové město, takže je tam i infrastruktura, veškeré zázemí. Následně jsme navštívili základní školu Kuncova. No a znovu jsem se ptal, kolik berou kuchařky a uklízečky, a je to, vážený pane ministře Beku, je to obrovská ostuda. 18 500 korun nebo 20 000 kuchařkám, fakt se styďte. Neskutečné, za nás bylo školství priorita. No a teďka jsme se tady přesunuli na skatepark, no a dětičky mají radost, je to super, hřiště velké, krásný skatepark a čeká na debata s občany. Takže kampaň do evropských voleb vrcholí a hlavně přijďte volit v pátek, číslo 14.